Jen, jen. Posaď se, Martine. Děkuji. Díky, že jsi za náma dorazil. Poznal jsi písničku, která ti hrála na příchod? No samozřejmě. To samozřejmě. Oblíbená všech. Lucie, jak se jmenuje? Co to je za písničku? Jak se jmenuje? Amerika. Amerika, no. Amerika. No, tak už je to taky pár let, sakryš. Myslím, že letos to bude 30. 30 let? No ano, letos to bude 30 let, co měl premiéru film Amerika, která vlastně to už dneska, zejména mladí, už vůbec nevědí, že vlastně tahle ta písnička byla složená pro ten film. A vlastně byl jsem u zrodu toho, protože ten film byl natočený podle našeho představení v Ypsilonce, který jsme hráli Amerika. A tehdy jsme se s Láďou Michálkem, režisérem, domluvili, že by bylo fajn natočit toho Kafku. No a tak se to povedlo. Teda mám s tím spojenou úžasnou příhodu. Hele, já začnu, aby se nedostáte k slovu. Jestli můžeme vyměnit, ale je to fajn, je to záznam, to se dá stříhat. Dejde měl pozvat vás. Počkej. Podle mě nás vyhodí teďka, potom to je. Ne, tam bylo fakt zajímavý, že... Martina, tvoje historiky jako nejsou důležitý, jo? A jo, okej. Cítíš to taky, Jakube? Vůně? Ta něco voní. Počkej, pohledajte. Ty ses navoněl, nebo? Já to nespoň, a mně to přijde, to přišlo s Martinem. Pojď. To je podle mě, to je David Pastrňák. Přivoň si tlustěchu, ty pastu znáš plně. No, tak. Je to, no, to je pasta, viď? Je to on? Ne. Nejenom, že to propaguješ, že to používáš, jo? No, aby počkej, počkej, tady normálně ještě pasta ve druhý řadě taky. Tak to by, jako přivoň, tak to by zkontroloval. Bych se zkontroloval. On si myslel, že kontroluji číslo, já jsem kontroloval tu vůni, ale očividně asi nemá tu vůni. Nevoní to podobně, jo. No samozřejmě, abychom uvedli všechny na, o co se tady jedná, tak Martin, ty jsi stál za parfémem pro Davida Pastrňáka. Uh-huh. Tak jak vůbec tady ten nápad vzniknul? No, to vzniklo před lety, kdy vlastně firma, která to vyrábí, mě oslovila, jestli bych jako, protože... mě oblíkají, tak jestli bych neudělal parfém. Já jsem říkal, hele, v žádném případě znám kolegy daleko slavnější a to, kteří se pokusili udělat svůj vlastní parfém a nikdy to nedopadlo dobře, ať to byl Karel Gott, Jirka Korn a vždycky to šlo nějak to. Říkám, ne. A oni furt jako, jestli jo, že bychom to zkusili. A říkám, ne, prostě nemá to cenu, nejdu do tohohle. Mám průserů za sebou už dost, stačí ještě za 100 let. Ne, pojď to zkusit. A říkám, dobře. Jsem říkal, tak jo, ale musí to 100% vonět jako jeden parfém, který jsem si vozil jakoby z Ameriky, kde se dal koupit jenom tam v určitém obchodě prostě a nikde jinde v žádných parfumerích. Tak když to bude vonět takhle, tak do toho jdu. No a asi za 2 měsíce mi přivezli vzorek, já jsem si jako čichnul a ono to bylo fakt jako téměř 100% ta vůně. No tak protože jsem něco slíbil, tak jsem říkal, ok, jdem do toho. Začalo to, no a tak pak jsme jako, co s tím dál, takže další byl Carlos Terminator Vémola, no a třetí jsem si říkal, tak pojďme do dalšího borce a to byl David Pastrňák. To trvalo asi 2 roky, než jsme se vůbec potkali, jo, vy tu máte ty kluci, když hrajou hokej, tak se s nima sejít není úplně ideální, pak přijedou na léto a jedou to jednu bombu za druhou, že jo, takže taky není moc času. No tak to tak jako trvalo a po 2 letech, ejhle, 8.8., logicky, 8.8.2023 měl vlastně křest pasta 88. A podle čeho jste vybíral, jak bude pasta vonět? Pasta si to vybíral sám. To je vlastně takový to, že ten náš jakoby kamarád, nechci říkat klient, si vybere sám nějakou vůni, jaká se mu líbí a my mu připravíme vzorky, on si to jako očichá, pak si vybere. No a když se tím nastříkáš, budeš hrát stejně dobře jako pasta? To jsem si taky myslel, ne. Ne? To musíme ještě domakat, co do toho míchat, aby si se mohl prát jako Vémola, nebo jo. Hrát jako pasta, nebo hrát jako Dejdar, že jo? No, divadlo spíš, to jako teď nemluvím o hokeji. Ale to ještě tohle nám ještě trošičku chybí, no. Martin, hele, žádný tlak, jo, ale ty vlastně se jmenuješ Dejdar, což znamená dát dar, jo. A zatím mám jako, to vejméně. Promiň, ale Folprecht minule nám přines knížku. Kdo? Kdo? Zdeněk Folprecht. Urazil jsem tvýho kamaráda. Ne. Ne, dobrý. Zdeněk Folprecht, Folpy, náš kámoš. No. Tak nám přines knížku, tak víš, ty máš něco sebou? Jako dej dárek. No, dej dár. Zahraj nějaký riff, pořádný.
si možná všichni tady myslíte, co se díváte na bomby na ledu celou dobu, a to možná si to myslí i oni dva, možná i vy dva, že tohle je reprák, maršál. Nemáte pravdu. A já vám teď tady odhalím, co to je. To je lednička, přátelé. To je lednička, která skrývá samozřejmě dárek, takže pánové, ty krabe. Když už jste si o to řekli. Děkuji. A samozřejmě i to vás. Děkuji. Děkuji. Martina, děkuji. Doufám, že vám bude pasta bude. Až sem příště přijdou, jo, tak to bude. Kory, jsem rád, že jsi mě teda nevyměnil, jo.